Olomouc se na 4 dny stala centrem animace a audiovizuálního umění. Jubilejní 10. ročník přehlídky animovaného filmu připravil návštěvníkům atraktivní program rozdělený do několika sekcí. Ten odstartovali pořadatelé 8. prosince v kapli Božího těla na Konviktu. Za Univerzitu Palackého vystoupil i proděkan a jeden ze zakladatelů PAFu Petr Bílík. O pomyslnou tečku zahajovacího ceremoniálu se pak postarali Tomáš Dvořák a Dan Gregor, kteří v kapli rozezněli neobvyklou audiovizuální instalaci s názvem Archifon. PAF je tradičně i během 10. ročníku je dělen do několika sekcí. Dalo by se říct, že máme 3 hlavní sekce. Jedna je rozvíjením fenoménu živé animace již 5. rokem a tématem je světlo a tma v rámci projekce. Druhou hlavní sekcí je sekce věnovaná genderové problematice a je nazvána Holci a kluky v animaci. A třetí větší sekcí je tradičně PAF Rewind, který se věnuje rozboru jedné z animačních technik, ale to je to rotoskopie, která je nyní poměrně známá nebo v povědomí skrze ten poslední animovaný celovečerní film, který u nás vznikl, což je Alois Nebel. Kromě filmových projekcí se v programu objevilo i několik hudebních vystoupení. Poprvé se v Česku představil Kanaďan Tim Hacker, který ve tmě na Metropol odehrál netradiční ambientní koncert. Francouz David Letelier alias King Ding Crazy se v Jazz Tibet klubu představil svoji audiovizuální produkci. Kromě zmíněných koncertů se festivalový program z velké většiny odehrával v olomouckém Konviktu, který funguje jako umělecké centrum Univerzity Palackého. Spolupráce s Univerzitou Palackého je nedělně spjata s tou historií PAFu, kromě prvních pár ročníků, kdyby jsme zabíhali do prehistorie, a jsme jako naprosto spokojení ze spolupráci s univerzitou, protože to dalo by se říct devíza celého PAFu. Jako návštěvníci právě mají velmi rádi prostředí Konviktu a každý jako z nových návštěvníků, kteří sem přijedou nebo z těch, co se sem vrací, tak mají rádi atmosféru prostoru Konviktu a dalo by se říct, že PAF bez univerzity by ani nemohl existovat.